Takže ahoj, já vás vítám nového videa, mé jméno je Pet a dneska vám to řeknu nějakých pár otázek na mě. Ahoj, já jsem nějaký mé musicly, tak jo, můžeme začít. Ještě než začnu celé video, tak jste mi říkali, ať se snažím mluvit potišejc, teda potišejc, ať se snažím mluvit jakoby míň pomalu, tak no, tak a víš trošku nahlas, takže se pokusím. A teď už se vrhneme rovnou na otázky. Do directu na Instagramu jste mi mohli psát otázky, vybral jsem jich pouze 7, i když přišlo fakt hodně. Jinak Instagram máte v popisku videa, tak tam běžte, dejte mi follow a teda už jdeme na ty otázky. První otázka je, jestli mám nějakého domácího mazlíčka. Ano, mám, vydržte chvilku. Takže mám osmáka Degu, takováhle malinká rostomilá myšička a jmenuje se Amy. Tak a jdeme na další otázku. Jaké je tvoje nejoblíbenější jídlo? Takže mé nejoblíbenější jídlo. Takže mezi mé nejoblíbenější jídla patří hlavně sushi. A dá se říct, že je veškerý kuřecí maso a vlastně to jsou moje nejoblíbenější. Máš nějaké sourozence? Ano, mám dva bratry, to je všechno. Máš stolní počítač nebo máš notebook? Já mám notebook, ale mám notebook od Lenova, ale brzy budu mít MacBook, takže budou jako lepší střihy a tak dále. No. Jaká je tvoje nejoblíbenější pizza? Moje nejoblíbenější pizza je asi Hawaii, jako pizza s ananasem, takže mě to nehytěte. A asi šunková a salámová a takový ty klasiky. Jak dlouho točíš na musicly? Na musicly točím přibližně 4,5 měsíce točím na musicly, začal jsem 26.8. Takže no, je to asi už 4,5 měsíce a myslím, že 10 000 fanoušků za takovou dobu je docela, jako docela dobrý výkon. A poslední otázka je tedy, jaký je tvůj cíl na musicly? Takže můj cíl na musicly je hlavně jak ten spokojené fanoušky, které mě mají rádi, co si mi zatím daří. Měl jsem jako cíl ještě dostat feature, který jsem stál 2, ale záhadným způsobem se prostě smazali, takže už není žádná jako, takže už není žádný důkaz, je potvrdit, mám jenom screeny a ty videa odložený. A teď asi můj cíl je dostat jakože korunku, což pochybuju, protože k tomu ještě daleko. A tak no, teď mám tady nakonec videa hodně nějaký ty musicly a rovnou se s váma ukončím. Takže děkuji, že jste na toto video podívali. V popisku máte všechny sociální sítě, tak dejte mi follow na musicly, na Instagramu, přijďte z ní na Snapu. Ale to bude teda konec videa. Já děkuji, že jste se podívali, mějte se hezky a u dalšího videa zase ahoj. It's a movie, I'm never offset. Me and my amigos, no, not offset. Swish, swish, all, I got them upset. But my shooters, I make them dance like dubstep. Swish, swish, all, my haters is obsessed. Cause I make them, they get much less. No, this pain won't last. We can leave it all in the past.